Já vás vítám u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4 a je tady pokračování za Olénii. Opět tu máme naše oblíbené Olénijské království. Minule jsme skončili u jednoho velmi těžkého rozhodnutí, a to jestli už dneska napadnout Gryfony, západní Gryfonskou unii, a nebo ještě dneska stavět, zkoumat, vylepšovat a tak dále a tak dále. No, v komentářích jste o tom rozhodli, i když teda musím říct, že to bylo docela tak jako na stejno, jo, jako jestli zautočit nebo ještě stavět, ale spíš tam převládalo, abychom ještě jeden díl stavěli, a nebo abychom půlku dílu stavěli a na konci vlastně zautočili. To by taky šlo, si myslím, takže uděláme to tak, že budeme třeba 20 minut stavět, zkoumat a tak dále, a potom začneme už připravovat tu samotnou válku, takže čas se dává do pohybu a my do toho můžeme jít taky, že jo? Takže potřebujeme dokončit tu infrastrukturu, a to jak na našem území, tak i na těch územích, ze kterých budeme útočit. Kde to vlastně vylepšujeme, že jo? To je to bývalý území Crystal Empire a území medvědů. To teda není bývalý, jo, to pořád patří medvědům, že jo, to vlastně můžete sami vidět. Medvědi jsou naše loutka, naši spojenci a changelingové taky. No, jsem na ně zvědav, jsem zvědav, co dokážou, doufám, že budou hodně úspěšní. Co dělá tady velká Ekvestrijská republika? Oni jsou skoro fašistický, pozor na to. Počkat, co to? Dreedlík vyhlásili válku changelingům, takže automaticky vyhlásili válku i nám. Aha. A vyhlásili válku i Las Pegasus, jasně. No tak to je skvělý, ale podívejte se na to, spousty států by chtělo k nám do frakce. Podívejte se, to je super, Severní republika, pozvat do frakce. Výborně, Severní republika je teďka sama ve frakci. Podívejte se na to, tyhle ty modrý státy, to je naše frakce a naše Olénie samozřejmě. Jižní státy chtějí taky do frakce, jasně, že je bereme, musíme dřet pohromadě. Společně zvládneme, že jo? No tak teďka ty Gryfony zvládneme úplně bez problému, si myslím, no i když jako i tak to asi, no, nebude to úplně nejjednodušší, ale mohli bychom to zvládnout. Tak, dál by k nám do frakce chtěl tenhle ten malinkatý stát. Tady Starlightino město. Takže vezmeme je taky. Jasně, oni se cítí totiž v ohrožení od toho Dreedleagu, já to chápu, no. Proto k nám chtějí, ale my je využijeme i při válce s ostatníma státama tady okolo nás, že jo? Tak, dál tu máme nějaký státy, které jsou na druhé straně. S tím, že tam je to kdo všechno. Počkat. Ještě k nám chce taky... Tahle ta republika? Tučňáci chtějí k nám do frakce? Oni se tady pořád ještě drží proti Gryfonům. Jo, ale počkat, to já je vzít nemůžu. Když je vezmu, tak se přidáme do války, že jo? To ještě ne. To ještě ne. Dál teda tady ten Wittenland by k nám chtěl. No ale... To nevím, jestli brát Nimbusy, a to je tady. Co Nitradurland? Ty k nám nechtěj? Oni by mohli. Ale oni, počkat, oni mají nastaveno, že se nemůžou přidat do žádné frakce. Co? To znamená, že nikdy nebudeme mít ve frakci. No ale to je strašný. Oni by se jinak přidali. Tak kdo ještě se k nám přidá? Jo, tady Wittenland vyšel. No, další asi zvát nebudeme, že jo? Možná tady Nimbusy bychom mohli. Ty mají dobrý vztahy tady s Nitradurland, takže ty přijmeme. Jo, vy pojďte k nám do frakce. Ale nikoho dalšího zatím nepřijímáme. No tak my jsme vytvořili takovýhle veliký spojení, to je super. Co tady ty ostrovy? Ty taky nemůžou, jo? Jo, ty nemůžou. Tak máme hotový nějaký nový výzkum, nějaký nový zbraně asi. A další výzkum na dešifrování, výborně. Jo, jasně, my máme vyzkoumaný nový horské jednotky. Aha, dobře. Další ještě nemůžeme, takže dáme teďka celkově vylepšení pro horské jednotky. Zase tady máme i bonusy za naše spojence, za Severní republiku. No jo, vlastně, my máme teďka ve frakci spousty států, takže s nimi můžeme spolupracovat při zkoumání nových věcí, že jo? Dokonce i tady máme proudový motory, 30% bonus na to. To je super. Na radary máme 40% bonus. No tak já si myslím, že naše frakce teďka je opravdu epická. Já bych také chtěl dodělat tyhle ty výzkumy, které jsou speciálně pro Olénii. No, pro Olénii a Nitradurland. Dáme rychlejší stavbu lodí. My to lodě teďka potřebujeme, že jo? Jasně, lodě teďka potřebujeme. Válečná propaganda proti Dreedleagu, to není potřeba, to nám je k ničemu. Co naše lodě? Jo, ty trénujou, takže budeme mít zase bonusy na námořní doktríny. Dreedleague vyhlásil válku Velké Ekvestrijské republice, jasně, jasně.
Vy jste mi psali do komentářů, že bych možná měl poslat nějaký poradce tady nějakým z těch států, který bojují proti Dread Leagueu, ale tak teďka už s nima oficiálně bojujeme i my, takže jo, nemusíme tam asi posílat, že jo. A mám se prý podívat na jejich hlavní město. No, jejich hlavní město je teďka Frostbell, ale vím, že oni měli původně hlavní město tady. Magehold. Tady bylo původně jejich hlavní město. A pak si ho ještě přesouvali, myslím, sem. Na tohleto město, který má výborný název. Jasně, Dread League vyhlašuje další války a my máme hotovou námořní doktrínu, takže pokračujeme dál. S tím, že tady máme teďka bonusy. Za co máme takový bonusy? No, já dám ještě další bonusy a za 90 dní máme další námořní doktrínu. Ale rychle teda trénujte, jo? Potřebujeme natrénovaný lodě, natrénovaný námořníky na nich. Tak další lodě se tam přidají, další torpédoborec, taky budou trénovat. Máme už 14 lodí a z toho 3 veliký, to je dobrý. Já si myslím, že je na čase opět zavíst do akce. Konvi ho loď. Takže, jak to uděláme? Jak ji pojmenujeme? Takhle. To bude, že jo, moje osobní loď. Tak dáme takhle Ponymas a Ponvy nějak nevyšly, jo. Takže dáme teďka normální prostě názvy pro ty lodě. Počkat. Proč to nemůžu napsat tam? Jo, já musím sem a jo. Takže Konvy. A tohle to bude samozřejmě Tamasova loď. To je Tamas. Tamas, takhle. Dobrý. Nitrature Land nám nabízí pakt o neútočení. Tak to přijímáme, to jasně, že přijímáme. To je úplně jasný, že jo. A jsou tady další státy, které by s náma chtěli pakt o neútočení, ale Priven, s tím to přijmeme. Jinak tu ale nevidím nikoho až tak důležitýho zase. Říční federace, ne. Tohle asi taky ne. No, dobře, no. Teda ten Dread League, podívejte se, jak se zvětšujou. Kolik má jednotek? 345 teďka. Vyzkoumali jsme moderní tanky Centurio. Fejkový Centuriony máme, super. Takže pokračujeme na další tanky jménem Velvet. Pokud se nepletu, tak Velvet by byla naše královna. Kdybychom měli královnu, tak bychom měli královnu Velvet. Jo. Takže to je tank pojmenovaný po ní. Což mě docela překvapuje, protože jako to úplně nedává smysl teďka, že jo, když máme krále, ale dobře. Vyzkoumáme Velvet, pak tu máme Velvet V2. Druhou verzi. Ještě někdo další se k nám chce přijat do frakce? Ne, zatím nikdo další tam není. No a s tou infrastrukturou už ji dokončujeme pomalu. Výborně, výborně. Teďka stáhneme nějaký továrny ze zbraní. Takhle, ještě tady. No a ještě... U těžkých tanků to stáhneme trochu. U letadel určitě ne, že jo? Taktický bombardéry taky ne. Obojživelný tanky stáhneme, těch máme hodně. Traktory stáhneme hlavně. A teďka všechny tyhle ty nový továrny nasadíme na moderní tanky Centurio. Na nový fejkový Centuriony. No zamakejte na nich, máme, koukám na to suroviny, jak ocel, tak chrom. No ale jasně, jako ocel bychom potřebovali koupit, jo. Tak, máme další leteckou doktrínu, takže pokračujeme na další s tím, že tady si vyberu... Tuhle, jo, tuhle beru. To je, když máme víc letadel, tak se vyplatí brát tuhle tu nalevo, takže tu bereme. Ta se nám bude hodit víc. Kdybychom měli méně letadel, hodila by se nám ta napravo, jo, ale my, že jo, počítáme s velkou sílou Olenie. My máme hromady letadel, tisíce letadel, 10 000 letadel, skoro, no, ale jo. Takže jsme na tom fakt hodně dobře. Tady se někdo vylodil, a počkat, tady můžeme vidět možná ty jednotky Dread Leagueu, jak to vypadá s nima. Legion of Fearful Flyers. Nemají žádného generála, ale jejich útok! 400! Dobře, to jako není úplně v pohodě tohleto samozřejmě. Máme tady další výzkum na rychlejší stavbu lodí, což je super. A pokračujeme teďka na bonusy pro lodě, jasně. Tady potom i rychleji můžeme dělat konvoje. A tady máme co? Spousty bonusů pro lodě, máme velký potenciál v námořnictvu a v průzkumu. Tady máme výzkumy na průzkum a plánování, jako... Tohle potřebujeme taky dodělat. Bohužel tady na to nemůžeme použít žádný bonusy, jo, i když je to jakoby pro námořnictvo. Teda, jak to vypadá proti Dread Leagueu? Aha, no oni se jen tak nezdají. Jako mají neskutečné ztráty na životech, ale... No tak, snad se nám to zajistí vítězství asi. I když s nimi je to takový složitější, že jo? Oni to jsou nekromanceři, takže... Asi je vám jasný, jak moc si ty ztráty na životech berou, že jo?
Vůbec. A tady útočí Severní republika! Generál BT7! Vzpomínáte na tohle generála, to je nejlepší generál. No dobře, budeme pozorovat. Budeme velmi pozorně pozorovat, co se tam bude dít. Teďka ale potřebujeme získat tu infrastrukturu tady, abychom mohli tady mít aspoň ty naše jednotky. Changelingové už pracují na té infrastruktuře, kterou jsme jim minule zadali, jak tak koukám. Podívejte se na to. No jo. Tak oni to možná udělají dřív než my. Super. Třeba tady už máme infrastrukturu třetí úrovně a už tady není lepka. Paráda, ani u tanků není lepka. Tady taky ne. Tady ještě je. A tady je teprve jedničková infrastruktura, no jasně. Vždyť my jsme jim to zadali jako úkol, aby na té infrastruktuře pracovali. A oni to dělají, že jo? Expoze v novým mainnetu. Nebylo to tady už jednou? Teď si nejsem úplně jistý, ale mám pocit, že jo? 1950 ztrát na životech, no jo no. To je drsný tohleto. Jo, takže aspoň trojkou infrastrukturu potřebujeme pro ty naše jednotky, je to jasný. No a changelingové opravdu dělají to, co mají? To se mi líbí, to jsou dobrý spojenci. Super. No, changelingský král je o dost rozumnější než ta královna, kterou tam měli. Olen je proti ním vyhrála. Ale víte co, sice jsme jim nějaký území sebrali, ale podívejte se na to, mají celý Crystal Empire, já si myslím, že můžou být maximálně šťastný. Tak, co Dridlík? Teda zdá se mi, že... No jako je to strašně vyrovnaný takový. Dridlík bojuje proti všem, ale i tak jsou schopní to ubránit a ještě dobývají další území. Tady si jim nějaké jednotky rozpadají. Že by přeci jenom jim došel ten vojenský personál. Já nevím, jak moc jim to vadí, já mám pocit totiž, že moc ne úplně. No. Uvidíme, co z toho bude, že jo? Uvidíme. Tak, ale zpátky k našim jednotkám, k naší armádě. My teďka nemůžeme nasadit novou těžkou loď. Z roku 2015, skoro nejvíc vylepšenou, skoro. Potřebujeme vojenský personál, takže smažeme jednu jednotku. A teď by nám to mělo dát tu loď, že jo? Dá nám to tu loď? Jo, už nám i to dalo, jasně. Jasně, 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 výborně. Nový lodě nastavíme samozřejmě do Jortlandu, aby se nám tady spawnovali. Takže takhle. A máme doky, který použijeme na další velkou těžkou loď, ale chtěl bych začít dělat i letadlovky, jo? Chtěl bych se začít věnovat i letadlovkám, takže to tam potřebujeme potom nastavit. Jo, tohle si myslím, že je dobrý. A my jsme teda dokončili co? Tyhle ty lodě, jo? Dvě velký lodě, 1015 a jeden destroyer 1015. No tak to je pěkný. To už máme docela silný námořnictvo, ale chybí nám tam prostě nějaký buď ponorky, nebo letadlovky. Něco takového nám tam strašně chybí, jo? To tam prostě nemáme. Ale máme už pět velkých těžkých lodí, takže to je velký úspěch. No a já si myslím, že tyhle ty další lodě, no, pokud přežijou, tak opět budete moct v komentářích rozhodnout o tom, jak je vlastně pojmenujeme. Pokud přežijou, jo, je dost možný, že ještě do konce dílu o ně přijdeme, takže ještě si počkejte. Nevíte, co se stane, že jo? Tohle jsou ty bonusy na tu loď, akorát, že bychom je potom stavili pomalejc, že jo? Ty bonusy jsou velký, ale... Buď Hjortlandský doky, anebo Peura Shipbuilders. A ty dělají nekvalitní lodě. Tak to ne. Když tak Hjortlandský doky vybereme. Tak výborně, máme další bonusy pro námořnictvo, takže pokračujeme dál. Stále vylepšujeme, modernizujeme naše námořnictvo. Teďka budeme mít i výzkum na speciální jednotky. Výborně, a pokračujeme hnedka dál na další bonusy pro speciální jednotky, protože tohleto způsobí, že naše speciální jednotky se sice budou cvičit trošku díl, ale nebude jim tolik vadit zima, nebo naopak přehnaný teplo. Tak, máme hotový další výzkum pro námořní doktrínu, s tím, že teda na další výzkum ještě nemáme bonus, ještě nemáme námořní zkušenosti, takže to ještě necháme chvilku, a mezi tím si tímhletím výzkumným slotem pomůžeme u letadel. Podívejte se na to, tady máme 140% bonus, což je šílený. To už prostě všichni naši spojenci mají, má to Severní republika, Changelingové, Las Pegasus, Velká Ekvestrijská republika. A ty bonusy jsou teda skvělý, jako díky tomuhle máme velmi rychlý výzkumy. Snad jenom kvůli tomu přemýšlím, jestli bych neměl pozvat další státy do naší frakce. Co myslíte? Já bych se s váma potřeboval teďka poradit, možná bych měl, že? Ale jo, pojďme na to. Pozveme Vitonland, to vypadá jako velmi mocný a velký stát. A dál pozveme Collective of Asterion, co to je? To je někde tady dole, myslím. Není tohle? Ne. Asterion. To je tohle! To jsou...
Počkat, ale tohle to jsou minotauři! To jsou minotauři tohleto. Tak bereme je. Bereme je do frakce. Jsou tu teda komunisti, jo, jako teďka máme frakci kombinovanou se všema. A nakonec teda ještě socialistickou republiku Longsword. Což je tady. Ty bereme taky do frakce. No a jediný, koho ještě nepozveme, jsou ty tučňáci, protože když je pozveme, tak se dostaneme do války s těma grifonama okamžitě. A to ještě nechci. Máme tady výzkum tanku Velvet, takže můžeme pokračovat na Velvet V2. Nemůžeme, tak dáme té 20 lehký tanky zatím zkoumat. A dáme samozřejmě nový Velvet tanky dělat. Takže to jsou tyhle ty. Ty už jsou teda dražší na suroviny, no. To je docela problém. Ale jo, surovin máme hodně, že jo. Chtěl by to dát i nějaký bonusy zase na těžbu surovin. Ale to ještě je budoucnost, co? No, pomalu už ne. Máme tu i další výzkum pro leteckou doktrínu, takže tady pokračujeme dál, samozřejmě s bonusama. A teďka chci vidět naše letectvo. Jak jsme na tom s letadlama? Jaký je stav teďka? Přesuneme všechny na jedno letiště, ať si to můžeme pořádně prohlídnout. A spojíme je dohromady. Takže máme 900, 914 a 1000. Počkat, tak to uděláme jinak. Tyhle ty stíhače všechny vrátíme na sklad. Já vím, že přijdeme o zkušenosti, ale nevadí, protože my ty zkušenosti asi získáme, jo, já nechám ty piloty trénovat. Tak a teďka nasadíme vlastně tisícovku těch stíhačů vylepšených. Tady na to letiště. A další nasadíme sem, tady dáme taky tisícovku letadel, tisícovku stíhačů. A je tu ještě nějaké letiště poblíž toho místa, kde budeme bojovat, který je docela dobrý. Tady to letiště je plný, tady taky, tak to je všechno. Tak budeme mít takhle dvě letky stíhačů, s tím, že teda 1000 a 1000, a letku bombardérů, 1000 bombardérů s obrovským dosahem. To si myslím, že je dobrý, a teďka teda po vás chci, abyste trénovali. Výborně, takže teďka naši piloti trénujou a piloti získávají další zkušenosti, to je paráda. Tohle si myslím, že se po nám podařilo dost dobře. Pozor, mě nemůžeme nastavit dalšího destroyera, jo? Tak já si smažu nějakou jednotku, no, co se dá dělat? Nám to pořád bere ten vojenský personál, jak jsem snížil ty odvodový zákony, že jo? No jo, no. Co pak to tady je, nějaký nehody? No a nějaký menší poškození lodí při nehodě, jo? Ale to nevadí, to je v pohodě. To se spraví všechno, že jo? Zrovna těžký lodě veliký, no tak. My tady máme i starý ponorky. Stromingen a Kuha. No jo, no, ale kdybychom potřebovali lepší ponorky, tyhle ty ponorky jsou nám už teďka dneska k ničemu. Jsou tak slabí. Šlo by to ještě někoho dostat do frakce? Co třeba to na ten stát? Minus 900? Mají strategické důvody k tomu, aby se s náma nepřátelili. Tyhle nemůžeme pozvat, to je veliká škoda, veliká smůla. A tyhle taky nemůžeme, že jo? Ne, ty už jsou ve frakci, aha. Harmony Pact, ale jsou tam sami. Nechceme tu frakci rozbít a přijít k nám? Asi ne, co? No, zdá se mi, že přeci jenom ten Dreadlík zahání dozadu, protože podívejte se na to, Dreadlík už nemá sílu. No, teda, ale jakože je to tam fakt dost zajímavá válka tohleto. Sleetfell je jejich hlavní město teďka. Oni si přesouvají hlavní města, kam se jim zlíbí. Dobře, no. Jinak Dreadlík je hrozně zajímavý stát. Bohužel, když bych za něj chtěl natáčet sérii, tak asi by to až tak zábavný nebylo, protože to je takový stát, který se naplno rozjede až po nějaký době. I když taky jsem o tom přemýšlel, že bych natáčel sérii za Dreadlík. Tak, my jsme na tom tady teďka, jak s tou infrastrukturou, jak to vypadá. Dokončujeme ji už, jo? Super! Už pomáháme s tou infrastrukturou u těch medvědů, changelingové už to mají hotový, a ještě dokončujeme tu u nás. Jasně, jasně. Medvědi mají kolik civilních továren? 5. Tak snad nám pomáhají s těma svýma 5. A vypadá to, že jo? Jo, pomáhají nám, super, super, super! No, brzy se zbavíme ty lebky a pak už můžeme jít do útoku. Už se nám to blíží. Další těžká loď roku 1015 bude, výborně. Tak ji nasaďte do akce. A samozřejmě dáme dělat další ještě. Pokud máme vyskoumaný nějaký jiný lodě, tak budeme dělat tyhle ty těžké lodě. Opět do Hjortlandu. No a tuhle tu samozřejmě spojíme s ostatníma loděma. Ale už pomalu přestaňte trénovat, už toho nechte. A běžte se opravit. A to jakože hned. Kde pak to máme? Nebo to už jdou automaticky? Ne, to nejdou.
Já je potřebuji poslat, aby si šli opravit. S tím je to vždycky takový problém. Tady, opravit teď hned. A opravit teď hned v nějakým lepším přístavu, ne v tomhle tom špatným. Pojďte k Hjortlandu. Stejně by to chtělo ten přístav u Hjortlandu teda potom vylepšit, jako jo. Čtvrtá úroveň není úplně nejlepší. Můžeme opravovat jenom 4 lodě najednou. A ještě k tomu se opravujou docela pomalu. Zvlášť tyhle ty těžký, podívejte se na to. Tam to trvá fakt extrémně dlouho. Máme zkoumaný nový letadla. Kuninka Alinen H18. A ty názvy, no tak. A jdeme zkoumat nový bombardéry. Samozřejmě nový letadla, nový stíhače dáme hnedka dělat taky. Dáme je vyrábět. Nebudeme je nějak vylepšovat, tentokrát už ty letecké zkušenosti si necháváme. Máme volný civilní továrny, výborně, no tak přeci jenom, podívejte se na to. Počkej, já jsem tady zapomněl na tomhle místě, no tak to ještě napravíme. Tak, nám chybí guma, paliva máme dost, že jo, to ani nemusíme kupovat, myslím, jasně. Guma nám chybí, tak co takhle udělat nějaký rafinérie? Jasně, jasně, na tomhle tom novém území, který jsme vylepšili, uděláme rafinérie. A dáme jich tam hodně, protože tady se to bude stavět fakt dost rychle. A jinak se rafinérie staví docela pomalu, jako jo, takže ty bonusy jsou pro ně fakt potřeba v tomhle tom případě. Dobře, Dreadlick se pořád bojuje. Tak a tady to vypadá jak? U medvědu ještě máme lepku. Tady už ne, ale tady jsme nebyli schopni ještě doplnit naše jednotky, proč? Nám chybí vojenský personál u těch jednotek, vypadá to, že jo? No jo, no to je tím, jak nám furt ubývá, že jo? To je zlý, to je moc zlý tohleto. Co s tím? Mělo by to každou chvíli konečně přestat, ale no tak, co nejdřív to potřeba, aby to přestalo. Tady máme ještě taky lepku. A přitom tady už je trojková infrastruktura, to chce ještě víc vylepšit. Tohle začínám vidět docela nepěkně. Nejsem si teďka na 100% jistý, že se opravdu dneska dostaneme do války. Někdo jste mi psal do komentářů, že porazit tyhle ty dva státy bude jednoduchý, ale já bych úplně na to nespoléhal. Mají lodě, mají letadla, mají velkou armádu a terén je na jejich straně. Hory, zima, no prostě takový nepříjemný věcičky, že jo? Jo, ale počkat, teďka tohle to dáme na námořní doktrínu, protože tady asi máme dostatek námořních zkušeností. No, tak to jsem zvědav, jestli se opravdu do té války dneska dostaneme a asi bych tam měl potom zavolat všechny, že jo? Jasně. I tady to malé městečko má 5 jednotek, Severní republika má 50 jednotek. No, tohle je ale krásný, vidíte, jak jsme se všichni pěkně spojili, jo, prostě abychom spolupracovali. Všechny naše státy, kromě nás, teďka posílají pomoc proti Dreadleagu a bojují proti ním. Každý bojuje proti téhletý velký hrozbě. Hrozbě pro celý svět. Co bude potom ale? Pokud zažehnáme tohleto nebezpečí, rozpadne se naše frakce zase a začnou ty státy bojovat dál mezi sebou? Je to možný, ale aspoň teďka na nějakou dobu jsme mezi těma státama jakoby zajistili mír? Mezi těma dolníma? Asi by se to tak říct dalo, že jo? Co je tohleto za stát? Tady nikdo nemá obrázek, to jsou zajímavý státy. No. Jak to vypadá? Tady už teda lepky nikde nejsou, tady taky ne. Taky ještě ne, ne. Tady až teda, takže tady až u těch medvědů jsou pořád lepky, tady to ještě musíme furt vylepšovat, furt to nestačí. Co je tohleto za šílený terén? A dáme tomu největší prioritu samozřejmě. Tak, vylepšete to pořádně. Ať můžeme opravdu tady vést nějakou válku, jo? Takhle by to fakt nedopadlo dobře. Stále ztrácí vojenský personál? Ano, stále. To není dobrý, to vůbec není dobrý. A chtělo by to trošku zlepšit naši stabilitu, i když počkat vlastně, my máme 70, protože jsme ve válce, že jo? Aha. Máme hotový výzkum na vylepšení našich speciálních jednotek a pokračujeme na poslední vylepšení speciálních jednotek. Elitní jednotky, no, jdeme na to. Opět budou schopní více přežívat a víc bojovat v extrémních teplotách. A zároveň budou mít i nějaký další bonusy. Vyzkoumali jsme tanky T20 a pokračujeme na T26? Ještě ne, takže tady z tanku máme zatím všechno, že jo? Super těžký tanky asi, no, no, ale jo, dáme je taky. A máme hotovou další leteckou doktrínu, takže pokračujeme na další, s tím, že pomalu nám docházejí ty letecké zkušenosti, takže budeme potřebovat další letecké zkušenosti z té války. Grifoni, připravte si svoje letadla.
Tak jak to tady vypadá? No tak kdyby ta lepka teď zmizela, tak se ještě do nich pustíme. Máme vyzkoumaný nový letadla, pokračujeme dál, tady máme zase bonusy. Ani nevím za co teďka, ale proč je nevyužít, když je máme, že jo? Dáme dělat nový lehký tanky místo těch BT-42, nový bombardéry. Děláme mechanizované vybavení, děláme. Máme ho 8000, ale to asi zapojíme do služby společně s moderníma tankama až po další válce, jo? Zatím ještě ne. Nová Ekvestrijská republika, teda co se to v té Ekvestrii děje? To mají tady, jo? Podpora harmonie, dobrý, tak přeci jenom bojujou proti tomu fašismu, který se jim tam objevuje. Jo, to vypadá jako, že udrží si tu harmonii svoji, že jo? Vypadá to, že by mohli. To bude ještě zajímavý, tohle bude ještě hodně zajímavý. A tohle je co? Jo, takhle. No dobře, oni mají těch výzkumů a národních zaměření strašně moc. Takže to bychom tady mohli zkoumat klidně celý díl, jak to oni to tam mají. Kolik to máme procent? 16 ještě, no tak, vylepšete to pořádně. Klikáta už tam je úroveň, čtvrtá, furt to nestačí. Tady už máme 4, ne 6, 6%. Nahoře je to v pohodě, takže tady máme uprostřed 6% a tady dole máme pořád ještě 16%. Myslím si, že další úroveň to tady uprostřed už vyřeší, takže už jenom potom tady dole a můžeme jít na to. Zásobování bude zajištěný, takže naše jednotky budou připraveny na všechno. Tak, jak to vypadá? Máme další úroveň. 3%? No tak. Ale to snad není možný tohle. A tady už máme jenom 4, pozor. Ne, počkej, to jsem ukazoval vlastně nahoře. 14. Jasně, no. Tady dole furt máme. Teďka 12 tu je. Jako, ono to tak trošku skáče, ale tam, kde jsme to už vylepšili pořádně tu infrastrukturu, tak tam už to jako nějak neskáče, tam to zůstává vysoko, jo, takže máme dobrý zásobování na větších místech, ale bohužel tady nahoře to prostě pořád malinka to vázne. No, asi do toho půjdeme, že jo? Jo, půjdeme do toho. Takže, lodě. Všechny lodě, spojte se dohromady. Tenhle ten admirál, Lauri Virta. Prosím, prosím, nestrať ty lodě. Udělej všechno pro to, aby si neztratil. Budeš s těma bojovat na tyhletý oblasti. A tady. Kompletní blokáda západní Gryfonské unie. Žádný dovážení zásob, zbraní ani ničeho takového z druhého ostrova. Jasný? Jo? Doufám, že to je jasný. Takže doufám, že už tam jedeme. Super, už to tady objíždíme. Tak, dál chci letadla. Jo, vy přestaňte trénovat, jasně. Bombardéry. Oni tam nedosáhnou. Tady nejsou prostě letiště. Tady jsou ty území tak divně rozdělený. Ale no tak. No tak aspoň tady úplně na kraji to bombardujte, ale stíhače nám nepomůžou. Budou muset naši spojenci. Ty tam mají zaplněný ty svoje menší letiště letadlama, takže snad nám pomůžou. Jakmile se lodi dostanou na místo, válka může začít. S tím, že lodě už jsou, kde pak to máme ty lodě? Jo, tady je ta jejich cesta. Tady, výborně, objíždí celý ten ostrov ze spoda. No, možná by to, ne, nebylo by to ze zhora kratší, určitě ne. Jedou dobrou cestou, vybrali správně. Tak, pojďte. Vezmeme do frakce tučňáky. A jdeme jim na pomoc. Proti západní Gryfonské unii. Počkat, můžeme? Měl by to jít, že jo? Jasně, že to jde, výborně. Válče jenom proti těmhle státům, že jo? Jo. Západní Gryfonská unie, Jakistán a Dridlík, jo. Tak s Dridlíkem válčíme už dávno. Výborně, přidali jsme se do války. Zavoláme ještě všechny naše spojence. A jdeme na to. Tak pojďte. Ukážeme jim, co dokážeme. Musíme zničit tuhle tu komunistickou hrozbu na našem ostrově. Motorizované jednotky, vpřed! A ty jednotky tady nahoře taky, jo? Víte, co máte dělat. Tanky, odlákejte pozornost. A magické jednotky. Vyprovejte útok, při kterém obsadíte další důležité město. A takhle se vlastně spojíte s těžkýma tankama. Výborně, všichni přijmuli naše volání do války. Skvěle. Co naše lodě? Útočte na všechno, výborně, máme to tak nastavený.
Všude vidím zelený čísla, to je dobrá zpráva, to je velmi dobrá zpráva. Zachráníme ještě ty tučňáky, což je super. Jsem ani nečekal, že by se nám mohlo podařit. Kdyby ty tučňáci tam vydrželi a přežili do našeho příchodu. Tady jsme pod útokem, koukám. No ale já si myslím, že tuhle tu válku si necháme zase na příště. Že dnešní díl byl už tak dlouhý, takže příště budeme válčit s Jakistánem, západní Gryfonskou unií a možná se nám je podaří i porazit. Zatím takový můj plán na přerozdělení je to, že Jakistán nejspíš hodíme pod changelingy, ze západní Gryfonské unie něco pod medvědy, něco pod tučňáky a něco pod tady ten stát malinkatej, takže vlastně bychom úplně tyhle ty dva státy zničili. Že by tady prostě nezůstali a rozdělíme si, že to bude asi nejlepší. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že jste si ho užili, protože pokud ano, ohodnoťte ho velkým palcem nahoru, hoďte tam like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, anebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba opět z Hearts of Ironu za naši Olénii. Takže zatím čau!